OK, ale ještě než začneme, tak se vám chci strašně moc omluvit, že to video mělo vyjít až tak před 2 dny, to nevadí. Každopádně máme tu 2 nové loga, které budu mít, stačím, když mi napíšete vy. Vlevo bude mít akorát modrý vlasy a vpravo zelený vlasy, tak mi to jenom rozhodněte vy. A já už mám nového obkecávat, použijte si video a čuste lidi. Čaute lidi, já vás dám u nového videa a dneska to bude ze hry Farming Simulator 2018. OK, ale ještě než začneme, tak strašně vám chci poděkovat za poslední video, co jsem vydal, a to bylo Speed Art, kde je teď momentálně 8 lajků, za což vám strašně moc děkuju. Každopádně, pokud se vám i tadyto video bude líbit, tak budu rád, že tady dáte palec nahoru. A po případě, pokud jste tady nový, tak určitě zadáte odběr a hlavně ten zvoneček, aby vám neuniklo žádné nové video. A dneska teda, co budeme hrát, tak jasný, samozřejmě Farming Simulator, ale jdeme vybudovat svoji farmu a jdeme hlavně hraju to na mobilu, že jako vždycky, a jdeme sklízet, takže obilí sázet a prostě to, co dělá farmář na farmě. Tak a máme teda tady ten takový menší tutoriál, takže tady to máme teda plyn, já jsem to teda zkoušel a hrál jsem to dřív. Takhle ta vypadá náš kombajn zatím, vypadá ta pěkně. A my se tady posečem obilí, jo, jmenuje to asi obilí, jo, jmenuje, dobrý. A takhle, když se nakláním doprava a doleva s mobilem, tak zatáčím. Možná se pak do budoucna změním, záleží, jestli vám to vadit nebude, nebo vadit bude, uvidíme. Jinak teďko mám 33 odběratelů, takže když tak bychom mohli třeba nahnat zase nějaký pár odběrů, bych za to moc rád. A pokud teda sledujete tady to video, tak jenom vám chci říct, že možná teďko zase začnu být aktivní na YouTube a začnu víc natáčet. Ještě nevím, protože moc na to, na ty videa neměl čas. Hlavně možná teď začnu chodit na brigádu, mi brácha sežene, protože mě nikdy nechtěl vzít, tak možná teda budu začít chodit na brigádu, ještě uvidím. No a od 10. do 18. od 10. července do 18. července nebudu vydávat videa z toho důvodu, že budu na dovolenou s Tyraxem a to bude v Chorvatsku. Jinak myslím, že zvuky neslyšíte, ale já jo, protože mám sluchátka, že jo. Já si to vlastně můžu takhle vypnout, takhle zase zapnout. A já se vám asi ozvu, až to budu mít dosečení. OK lidi, jsem tu, jenom chci říct, že vlastně my teď nic nemusí dělat a on to za nás bude dělat samo, což je super, teď jsem to zjistil. Ale když se podíváte vlevo nahoře, tak nám to za strašně, tak nám to ubírá za to peníze, takže já teď to dělat nebudu. To mi teď tady nebylo, takže já to radši odpracuju sám a jenom jsem vám chtěl říct tohle a pak jsem teda zase opět ozvu. Tak lidi, jsem tu, teď co musíme teda udělat, máme teda plný ten, tak si musím vzít tady traktor. Na tady ono, jo, tady návěs, tak a teď vlastně to tady k tomu kombajnu a on nám to bude sypet to obilí, co právě z oral, jestli to říkám dobře, jo, a pak nám, když se ukážu tady, je pravou nahoře. Vlastně potom tady mám takhle cestičku, kam to mám teda vozit. A já teda nemám úplně plno, ale teda, já se teda přepnu ještě na toho, na
na kombajna a dodělám ten zbytek, takže teď to ještě dělat nebudu. Jo, ale já to musím dělat teď, koukám, protože to je na to, na čas. A hlavně asi ještě dělám tutoriál. Takže já se vám ozvu asi tak ve 3/4 cestě, až tam mezi budem. Tak lidi, jenom zbývá pár zatáček a tamhle mi už svítí zelený kruh, takže už tam budem, super. A já tam, no, já se tady otočím a s tom rovnou jakože najedu. Tak. Tak a už to sype. Moc anglicky nemluvím, takže mě za to ještě tak omluvte, jo, lidi. No spíš skoro. Jakože něco z angličtiny nepřeložím, ale třeba ne úplně všechno. Takže když tak se za to omlouvám, no. Hold, mě moc angličtina nejde. Ale mám z ní trojku. Tak a já se zase ozvu, až budeme... Takže lidi, jsem tu a... dovezl jsem to teda a já se přepnu opět teda na kombajna, ale ještě než na ní přepnu, tak se kouknu do košíku, co tady všechno si můžeme koupit. Každopádně mám plán si koupit nějaký lepší traktor. A... asi... počkej, máme jaký? Máme se tady ten první základní, že? Jak to zatím, jestli máme? No tak... no máme tenhle. Jo, máme tenhle jeden, myslím. Jo, tady když kouknu opravdu na ten košík, máme jeden. Takže asi bych koupil... možná jeden tenhle a potom... no to asi až v budoucnu. Ale každopádně, abych řekl, o čem jde v té hře. Jde o to, že si staráte o svoji vlastní farmu, vlastně sklízíte, sázíte, pak tady myslím, že když půjdu takhle do shopu, tak jo, tak tady, ne, tak kde to bylo, počkejte chvilku, já to potřebuji najít, ne, tady mám taky lepší kombajny, ale chvilku vydržte, já potřebuji něco najít, jestli to dá, najdu, protože vím, že možná tady se dá i kácet dřevo, ale nejsem si teď jistý. Jo, tady to je, tady to je lidi, tady ten vůz může kácet dřevo a tady to myslím, že na dřevo, nejsem si jistý teď, ona. Ne, tak tady máme na dřevo, jo. No tak vlastně, můžu tady vlastně kácet, no prostě dělat různý blbina na farmě, jakože myslím tím, že můžete třeba upgradeovat, kupovat lepší stroje, sázet nějaký věci, které ještě nemáte a tak dále a tak dále. Takže já se teďkom přepnu na... jo, máme teda 3 traktory zatím. Jo, můžete i do... myslím, že kupovat krávy a chovat se o ní a pak mlíko a tady to. No prostě to si ukážeme až třeba v nějaký další dílek, ale záleží jenom na vás, pokud se tady bude... pokud se vám tady to video bude líbit a chtěl byste další série, tak určitě dajte like a hlavně to napište dolů do komentářů, jestli byste chtěli další sérii z Farming Simulator 18 nebo 2018. Samozřejmě to pro Android. Tak, počkej, já jsem chtěl tady kombajna. Tak. Tak jo lidi, právě teda dosekáme teda obilí a pak myslím, že bychom měli vzít balíkovač takovej, já teď nevím, kde to přesně je. Tak, tady teda teďkon zapar, ta vypnu ten. A já se podívám, kde má teda balíkovač. Já pardon za YouTube, ale řekněte mi, kde mám balíkovač. Tak vidíš takovou video. Ok, lidi, jsem tu a balíkovač si asi myslím teda, že si myslím, že musíme koupit.
se teda ještě podívat sem vedle, jestli něco není. A jak na to tak koukám, tak asi to nic nebude. Ne. Ok, tak já teda do shopu a jdem si koupit ten balíkovač, jestli ho najdu. Tohle je na balíky? Jo. Tady koukám. A kolik to stojí? Máme málo. Potřebuji nějaký malej balíkovač. Není to ještě nejradší? Koukám, jestli tady je nějaký jiný balíkovač. OK, tak tady asi balíkovač nebudem, tak každopádně já se tady přijdu na ten můj traktůrek. A... takhle pojedu vedle. Řekliš, takhle? Tak a teď, jo. A jdu to teda odvést a já se mu teda hned ozvu. Lidi, jenom jsem chtěl říct, že ještě jsem si tady o těch sítech, nebo jak se tomu říká, tak jsem si tam ještě teda naplnil plnou, aby jsem teda měl teda víc peněz. Každopádně neberu to přes silnici, prostě pojedem takhle. Ještě třeba, protože teďko jakože to jenom rychle jedu odvést, protože teďko možná vezmu po silnici, kdo by nic nejde. A jo, tamhle už to vidím. No a já to teda odvezu, kouknu se teda, sakryš. Už nevím, co mám říct. Jo, pokud nám vystačí peníze, tak zkusím koupit ten balíkovač a pak teda půjdem dělat balíky. A když ne, tak mi to, když ne, tak mi to prosím teda napište dolů do komentářů, budu se za to rád a omluvte mě, že se zadrhávám. Tak, už to vysypáme. No, chápete mě. A pojď prosím, aspoň, tak ok, tak tady na to nemáme. Ale já se tady zastavím a kouknu se do shopu a kouknu se tady rovno, co bychom mohli teda koupit. Jo, nějaký asi, ne, traktory ne. Taky ne. Něco na balíky. Taky ne. A tohle je co? To nevím, co je. A tady na balíky. Bell tools. Je to taky na to. OK, takže tady to teda malý stojí. Počkej, my to máme. Že to můžu prodat. Ne, dobrý, už jsem se lekl. Takže tady to jsou na balíky, OK, tak na to, takže na to ještě teda nemáme, OK, nevadí. Tady toho traktora, já vím, že teď budeme utrácet, ale navedu ho sem. Co když? Jak jsi to dělal? Když si vezmu tohle a dám si to a dám si to semka. Jo. A teď mi dojede až domů. Yes. Tak a já si myslím, že vezmu tady do traktora. Já jim koukejte, že nám to obírá peníze, ale to je jedno. Prostě chci, aby byl rychle doma. Takže teď teda co uděláme lidi, tak je to, že tady se nemocem rostel, OK. Že si vezmeme tohle ne, tohle a srijeme to. Počkej, ber se to, když jo. Dobrý.
Nice. A mám to, jo, to, aha, tak to uděláme na tohle a pak tady něco zasázím, OK. Tak to beru. A lidi, já teda jenom vám ukážu, jak to teda, jak to teda takhle pracuju a pak se vám ozvu, až tak budu mít hotový a ne, nebudu to dělat přesto automaticky, to se mi vážně dělat nechce. Takže, nebo vám tady dám timelapse, ještě uvidím. Tak jo lidi, mám to teda do Orany a teď bychom si měli vzít ten přístroj a zasázet tam teda něco a to si myslím, že asi necháme teda na potom, já vím, zatím jsme tam moc toho neudělali. Mezitím tam tady přijel náš ten traktůrek a co jsem koukal, tak z nějakého důvodu jsme měli 50 něco tisíc myslím a pak se nám najednou zvedli peníze na 60 něco tisíc, takže když se teď podívám, tak no 3 tisíce nám zbývají lidi. Tak víte, co já vám tady dám střih, tady se půjdu naplnit mezi tím to obilí, dávám střih a pak koupím ten balíkováč, dojedu pro to a konečně teda můžem teda dělat balíky. Máte tady střih. Takže jo lidi, jsem tu a máme teda 60... Počkej, kde je ten balíkovač? Tady. A mám teda 67 tisíc a já to teda koupit. No. A máme teda už jenom 3 tisíce, super. A pokud byste teda chtěli vidět, jak teda děláme ty balíky, tak určitě tady na tomto videu zanechte like, pokud se tady neví, tak samozřejmě odběr. A já si myslím, že teď pro tohle video by bylo všechno. Takže ještě jednou teda, pokud se vám tady to video líbilo, tak budu rád, že dáte ještě jednou teda like, odběr, pokud se tady nový, hlavně ten zvoneček a hlavně mi napište do komentářů, jestli se vám tady ta série líbí. A já se teda u dalšího videa, neboli dalšího dílu z Farming Simulator 18 s vámi loučím. Mějte se lidi a čuste. Thank you.